marnie! Znów w Gorodu! Jo, znów w Gorodu! Z Peterburgu! A má tajné instrukce! Panové, já okamžitě skládám svoji funkci. Nashledanou! Ne, já jako školní inspektor se střelím první. Panenko, naše Marie Novgorodská. Panenko, moje Rakolinová. Panenko, pojďte na to. Chlapci, já vám to všechno. Panenko, moje tak. Novgorodská, panenko, amen. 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 Tak říkají čpí z úst. Tak mu poraďte, ať žvíká třeba cibuli nebo česnek. Nebo jaký jiné voné pastilky. Ne, pánové, to nejde. Jochuma, Nastasia Petrovna, pojednou, jako robě, pustila na zem. Na tu naši širou, ruskou zem. A od té doby, hej! Je z něj cítit alkohol. Co uděláme? Co na to? Co vy na to? No, a co vy na to? No, a co vy na to? No já! Jo, vy? Co vy na to? No, co vy na to? Ano, no, co já? Co vy na to? Ale nechme to.
Miričko, pojďte se podívat. Tamhle někdo jde na konci ulice. A kdo? Ježiši, holka, to jsou telegrafní sloupy. Ale ne, vždyť oni se hýbají. Kde pak to jsou Bobčinský a Dobčinský? Mariuško, odkdy mezi Dobčinským a Bobčinským visejí dráty? Zrovna právě s tím Puškinem jsem vystřelil dveře jedna ruka. On je takový nesmělej, on vůbec nemluví. A já říkám, tak co, brachu Puškine, jak se vede, jak se vede? A on teď najednou koukám, píše mi nějakou cedulku, podávám ji a já si čtu. Já píšu vám, co možno ještě sdělat. Tak to říkám, brachu kamaráde Puškine, vždyť ty musíš psát, píš, píš, píš. A teď už píše všem, já píšu vám. To opravdu řekl. No samozřejmě, napsal. Puškin, maminečko, že mi ho podepíšete do památníčku. Puškina ji budu podepisovat, ne? Ubohá, buď bledá, lidské zášti pochvedá. Bravo, tedy. No, a máš to za sebou. Pánové, mám těch knih plné police, hromady. Vy za mnou musíte přijet, všichni musíte za mnou přijet do Pitěru. A kde bydlíte? To je jenom, přijdete do Pitěru, jenom se zeptáte, kde a jak bydlí Chlastakov. Všichni vám ten palác ukážou. Maminko! Maminko! Maminečko! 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 Vylekala jsem vás, takového člověka. Ne, vy mě nemůžete vylekat. Vaše oči jsou zářivější než slunce. Veškerý svět bledne před vašimi očimi. Vašimi očimi. Víte, oč mám? Ježiš! Vy jste chůra! Ano, ano, chůra. No tak to já vám něco řeknu. Já když jsem chůrava, tak to já si vemu teplou vodu, svařím jí s křížalama, do toho dám badyjár, potom dám do toho lékořice a pak je z toho výborný obkat nebo úplně příšerný kompot, pane Slepce. Drahý příteli, chlebo, Darienkové, to je jeho